Dneska je můj první den v lidské škole jako vlk, já se tak nemůžu dočkat, to bude strašná zábava! Co tady tak zveš, že jsi mi srandu? A, a, proč bych to jako nemohl křičet, já se strašně těším do lidské škole. Aha. No ty lidi se to nesmí dozvědět, že jsi vlk. Ještě tě uslyší a zmlátí a ti však jsou zlí. A, p co? Lidi jsou zlí? Já se do té školy hrozně těším. Co mi jako udělají, proč jsou zlí? Dávej si pozor, kteří by tě i uvařili. A, uvařili? Lidem se nedá věřit, ty jsou zlí na rozdíl od nás vlků Ještě když tam půjdeš, jak se ty uši tě fakt zničí. Uh, uh, co moje ouška, mně se líbí moje ouška. Uh. Ty se nepamatej, co ti zlí lidé udělali tvé sestře. Ach jo, chudinka jedna. Je první ten ve škole, se nemůže dočkat. Ahoj. Kam si myslíš, že jde? Jo, kam si myslíš, že jdeš? Vypadni odsu, tady tě nechcem, ty hnusnej vlku. Já jsem větší holka, vy jste to poznali. To já vidím, jestli by každá holka, ale ty vypadáš fakt neskutečně hnusně, kdybys nebyla ten vlk, co to máš za nohy. Viděl jsi někdy v ty tvoje hnusný ouška, ten čumák a ten vocas. Mamka mi říká, že jsem rostomila. No, tak to je ti asi líto. Co, proč? Být vlka, mám, mám, No to je sranda. Vy paní vocu, tu se sem nevrací do tyho školy, teď ti nikdo nechce, ty hnusný vlku vlčí škola, ne? Tohle není vlčí škola, tohle je lidská škola. Au, nemáte mě. Jde mi zmátit. No já bych asi zmlátil, ona fakt se nějak do tří, no já jak to tady funguje. Aaaa, ah, utíkej, aaaa. Ah. Pomozte Kam zdrhá? Pojď sem. Já už nemůžu. A bum. Dejte <laughs> oh. mě, pomoct. Pojď zmátit. Nějaká poslední slova, nesliš náhodou zavít. Nejte mě, že vám nic neudělala. Zabít! To je v pohodě, už na nic ani neuděláš. <těk> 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 Máte. Pravdu, ti lidi dokážou být fakt zlí, tak já se budu dávat pozor. No to byste tam měl, jim se nedá věřit. Ještě si neschovat ty uši. A, jo, jo, já se sundám. Oh, takhle už mě určitě nepoznají. No tak ra radši běžte, ať vás tady lidi nenajdou a já jdu do té školy. Snad mě neudělají to stejný, co moji sestři. Lidi jsou fakt zlí na vlky, nevím proč. Jestli přežiješ první den, tak bych se divil. Ne, byl šikulka, hodně štěstí. Tak ahoj, mami, ahoj, tati. Mám tě Ná! je, tohle budu asi můj nový spolužáci. Ahoj, kamarádi, o čem si povídáte? Já tak strašně nestraším ty vlky hnusný, ať už se sem nevrací do té školy, co si myslí? A tak no, můj bože, oni si myslí, že jsou cool, nebo co? A to je nějaký nový, co, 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 co tady chceš, nechceš vlk? A stala vista, zdár. A ahoj, moji milí spolužáci. Uh, vy, vy, nesnášíte vlky a co, co, proti nim máte? Radši pozor z mojí mušky, jak tě trefím. No, proč máš tak divný oblečení, co to je, to by někdo pokousal, to by tě vlci, že jo? Uh, jo, jo, já nejsem vlk, já nejsem vlk. To je jenom dobře. Ale moje rodina je hrozně chudá a proto mám takhle roztrhaný oblečení, jak můžete vidět, mám ho roztrhaný ze zadu i na rukou, protože mám hrozně chudý rodiče, ale já vlky taky nesnáším a kdybych viděla vlka, tak mu uh, utrhnu ocas, co byste udělali v špatný špatného Tak my ti budeme říkat bez dňáček, jo. Proč tak smrdí, čuchni si k němu. Já smrdím, protože moji rodiče nemají moc peněz. Je prase, no budeš náš bez dňáček. Počkej, Počkej, co máš za čumak, ty máš nějaký divný nos, co to, to by ho někdo rozmáčkl ten nos? Já jsem to narazil hlavou do zdi, takže jsem mi rozmáčkl a neholím se, takže pro je chlupatej. Ale já fakt nesnáším vlky. Co byste udělali vlkům vy, abych jim utrhl ocas a snědl jejich uši? A co bys udělal vlkovi ty ve žlutým? Já jsem vždycky nosím pistoli, víš, chceš to vidět? My jsme zastřelili jednoho vlka. Počát, vy jako ty vlky zabídíte? Jo. No jasně, sleduj, takhle. Aha, já ale nejsem vlk, ale jste hodně hustí, že to děláte. To je dobře, já jsem to otestoval aspoň. My jsme takhle zastřel jednoho vlka a to byla vlčice, to bylo fakt super. Jo, jo, to muselo být hodně super. Doufám, že mě nepoznají, jinak mě asi zabijou. To jste fakt dobří, že takhle si zahráváte s těma vlkama, že je nesnáší, to je taky nesnáším. Každopádně já si teď půjdu promluvit to jistou tu ještě, jo? Hej. Dívej, co vlci neumí, tohle. Na ně moc nešaje, potom půjdeme už do hodiny. Dobře, já se s ní jenom seznámím. Jinak jak se jmenujete? E, já se jmenuju... Ne, nemenu se, vlky, já se jmenuju... E, kočka Bouchal. To je hodně trapné jméno, Mě říkej, kapitán. Kapitán, a to je tvé celý jméno? Jo, kapitán největší, takhle mi říkej. Dobře, kapitán největší, moc mě těší, a ty se jmenuješ jak? A mě říkají kryly. Drsňák Dobře, drsňákryly, tak uvidíme se v první hodině. Oh, promiň! Hej, hey, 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 hey. Hey, pozor, pozor! Pr promiň, a co je vůbec ta první hodina? Tělocvik, to zvládneš, ne? J jo, já to zvládnu, proč bych to nezvládl? No, tak uvidíme se na těláku. No, tak jo, no, tak čau. Čau, čau! A ahoj, moc mě těší. Či jak se jmenuješ? Ahoj, kdo se, že jsem já. Já, já se jmenuji Kočka Bouchal a jsem na téhle lidské škole první den. Kočka, tak máš štěstí, že, že vlak, ty nesnáším. No, ty nemáš taky ráda vlky a proč je nemáš ráda? Oni jsou hrozně zlí a koušou a loví ovečky. No, to je pravda, ale ne každý vlk je takhle zlej. Ne, jsou všichni. No, d -d Dobře, v klidu, mi moc mě teda těší, tak uvidíme se na tělocviku, jo? Tak já, já nechci do těla kvůli chemie uh, chemi je nudná. Není. No, tak tak jo, tak není. E, jako zatím si myslím, že mě nikdo nepoznal a myslí si, že jsem člověk nebo kočka, nebo já nevím, co si myslí, ale podle mě to na téhle škole přežiju a najdu si tady možná i nějaký kamarády, když mě neodhalí. E, tak můžu jít, tak jenom mě štve, že nemůžu mít venku ouška, takže skoro nic neslyším. Jako v tělociku bych mohl ukázat, jak jsem rychlejší a silnější než oni, protože vlci jsou mnohem silnější než lidi, jenomže nemůžu se předvádět, protože by mě jinak odhalili. Dobrý den, pane učiteli! dobrý, to je nějaký nový šok. E, jo, já jsem tady novej a už jsem se tady udělal kamarády. Jste moji kamarádi, že jo? No, jo, no, já nevím, zatím tak půl na půl. Um, jak štáks. Velký kapitáne, jsme kamarádi, nebo tak na půl a tohle moje kamarádka Mia. Já už jsem se tady seznámil, moje jméno je kočka bouchal, pane učitele. Jo, někdo tě do Vidím, uvidím, že nějaký nateklej. Jo, je, je trošku nateklej, no bohužel, mám roztraný oblečení. Co dneska budeme dělat v tělocviku? Počkat, proč tam jsou hlavy, uh. Dneska budem trénovat to, co máš udělat, když vidíš vlka. To, to je, to co? Stříle do něj, pořádně, <tomínky> Ty snad nevíš? Já bych tak zmlátil ty vlky hnusný. No mlatit ne, oni by tě mohli napadnout, ale když je střelíš, tak je máš mrtvý. Šum! Jo, dej mu, dej mu! Proto mám tu pistol vždycky u sebe. Jo, trénink střílení do vlku, a ty to vypadá, to vypadá jako strašná zábava, Budete to známkovat? No jasně, ale mnohem lepší, když střílí do živý, jo, tohle je taková příprava jenom. Přesně, oni tu bývali živí, ale už asi došli. jasně, to chápu, no, tak to bude docela sranda. tak jak se tohle předmět dělá? Vezmeš šluk a Želiš velká, postupně a na známky. A tu hlavu máš za nejvíce bodů. Fajn, tak já už si vezmu luk, vezmu si nějaký šípy. Je tady luk pro všechny, tak si můžete vzít. Já už jsem si vzala. Já se taky vzít. Budeme chodit postupně. O, tak kdo chcete jít první? Kdo z vás e, nesnáší vlky nejvíc? <laughs> no jo. Já. Jo, je nesnáším nejvíc mladý. Dívej se, aby hru rozstřílel takhle úplně pěkně. Tam um, lukem, lukem musíš, musíš ukázat, jak to. Vem se luk, tohle neznámkuju. OK, o, co si představíš, když střílíš to vlka do hlavy? No přece vlka, jako jináčího. Dívej se, dva, tamhle ten třetí. Ty to netrefils! He, kde je? O, to byl vtip, au, to byl vtip! Nech to, nech to, trefil jsem jeden. A co když by byl, já jsem trefil dva, tři, au. Ne, ten jeden je mimo, trefil jsem dva. To, tohle jsem trefil, ne, tohle bylo špatně. No to jsi netrefil, to jsi netrefil. Tenhle jsem trefil. Oj, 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 tak ty máš asi rád vlky, jak vidím. Ne, já bych rozstřílel pistoli instantně. No. Jako taky mi přijde, že má asi hodně rád, že ho nedokáže ani trefit. No teď já na řadu, vypadni. A... Uh. To bude trojka, zklamal s že se jinou jenom tvrdší. Tak dívej, dívej, teď já bum, jeden. Mimo. Co? <laughs> A proč to lehké, co? To druhý. Jeden, no. Třetí. Dobrý, vám to docela jde. Jako já taky nechci, bych musel střílet do těch hlav vlku, ale nic jiného mi nezbývá, jinak mě vyhodí. Tak střílej. Pátý a mám šest pěti. no. pět z šesti. Ne, čtyři z pěti. naštěstí jsi v matematice, jak bys už letěl. O, jedno mínus, dejme tomu byl to hlavy. Já! teď ať jde ta holka, jak až jako poslední. Ty mě, ju, on máčil mě, viděl to? Hej, hej, hej! Nerušte! to, to byl omyl, to, to byl omyl. Kdybych byl vlk, tak byste mě měli střelit, ale já vlk nejsem, au. No promiň. Nechte to, děcko, nechte toho, já ho když tak zmlátím. Tak jo, my tě budeme šikanovat, jestli mi zbalíš moje holku. Ne, neboj, já, nejsem vlk a nebudu jí balit, dobře? To je dobře, nemůžu říkat, že pořád nejsi vlk, my to víme. Pak přešikana. Já nejsem vlk, já se jdu dívat, jak střílí my a my jo, my jo, střílej ty vlky. Uh -huh. No, teď kde nějaká holka, to bude hrozný, tam má být spíš v kuchyni. Uh, cože? Uh, uh. Ne, nemám, buď ticho, pane učitele. No tak se ukaž mi jo, já věřím, že ty vlky trefíš dobře. Ups, kam to bylo? Uh, tohle byla trefa do hlavy, ne vlčí? Tohle nebyla. Tohle, to bylo úplně mimo. To nevadí, jako jestli ti to najde, proč nechceš střílet vlky, tak mě to nevadí. Já jsem netrefila ani jeden. No, trefila, Trefila. To druhého si trefila stopro a podle mě to třetí, teda čtvrtého. oh, hrozný. Asi holka, tak to vydám tak. No, asi holka, to vydám jedničku. Cože? Ona má jedničku za střílení vlku? Ona je holka, to nemůžeš hodně dělat, jako, Jo, je pravda, že asi není tak dobrá lovkyně vlku. Jako, jestli jsi netrefovala, protože máš ráda vlky, tak mi to můžeš říct a to nikomu neřeknu. Ne, já nesnáším vlky. Dobře, tak teď jdu já, pane učitele, já.

tak se ukáže, doufám, že lepší než ta holka, jako to je hrozný. Já budu lepší než všichni ostatní, koukněte se. Já zase budu nejlepší, protože vlky nesnáším úplně nejvíc ze všech, jo. Já když vidím vlky, tak jim dám takovou bombu, že začnou vlčet. To bych chtěl vidět, vsadíme se. A ty už někdy střílel z luku? Jo, jo, střílel do, do vlku, do vlku, tak se koukej, jak mi to půjde, pane učitel, koukejte se, tak koukni, jo. Trefím tohle vlka. O. No, úplně mimo. dobře, tak toho jsem netrefil, ale toho dalšího, toho už trefím. Uh... Wow! Uh... Úplně mimo, úplně! Eeeh! Uh... Oh, první den, první den musím být v klidu. Tohle jsem trefil, tohle jsem trefil, vidíte? No, netrefils. Uh dobře. Dobrý základ a trošku se víc snaž, na. Headshot! On trefil. Teď trefím ještě tohle. To jsme měli každý. Na, na, na. Můžu se to dát ještě jednou, pane učitele, vám ukážu, že to dám jako to je moje první střílení ve škole v životě. Já jsem dneska ve škole první den. Já vím, já vím, proto nedostaneš na zladek. A zkusit to ještě jednou. Fajn, koukejte, teď už to trefím. Tak, headshot, headshot, já trefím všechny ty vlky přímo do čumáku. Tak, jako každého toho vlka jsem trefil, takže by už neodešel. Proč <laughs> brečí, proč brečí? No trafil to všechno, jdeme tomu jednička, to předtím byla čtyřka, dva minus, no dva minus. On brečí kvůli tomu, že tak špatný asi. Jo, to je horší známku, tak nepoučuj. jo, já brečím, protože... Protože jsem tak špatný, ne protože bych měl rád vlky. No, ještě můžeme rozstřílet. Jo, jo, jo. Zničit. A, co jako děláte? Proč tolik ničíte? To už máme stejně všichni známky. No, není to! Já! To se opravíš, to se opravíš! Já bych je spálil! Dívejte, já jsem vlk, dívejte! A cože? Vlog. A oh, pozor! Vlog zabít, zabít! Dívejte, já jsem vlk oh. Haha, ha, já můžu trefit! Hej, <laughs> prostě se dělat srandu s vlku, vlci se takhle nehýbou. Máš tak perýkve, že když Vy si tyka ten vlk. Zabijte mě. tak <tí ök> taky já! To budeš tak smrdit, když si ten vlk, to bude strašné. Nechte to, tady ten je vlk, dívejte, o, na, dej si to na hlavu. Ty nejseš vlk. Já nejsem vlk, koukněte se, já si to dám, ale nejsem vlk, já si to dám, ale nejsem vlk. Fakt ne, koukejte se, to není moje pravá hlava. A ah, to je vlk, to je vlk. Ty dí i ten šumák dokonce. Ne, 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 to se vám zdálo, já fakt nejsem vlk. Zkus to ty, třeba ti to bude slušet víc. <laughs> Nebude, fuj, to by na sebe nechtěl mít v životě. No fuj. To je dobrý děcko, věřte, proč mě pěkně to. Do, do, dobře, tak jdeme a zapamatujte si, pane učiteli, já nesnáším vlky. Jo, tak vrať Luka, běž pryč. Jak máva ten vlk, divé, ahoj. to, to není fakt vtipný. Oh, sorry. A tady máš čeho z vlka. Nestřelej. A teď už jako končí tělocvik, pane učitele. No, ještě no, ještě jdem ven. To mě nudí už. Uh, fine, fajn, jako já jsem ty vlky stříl docela dobře, protože my vlci jsme hrozně přesní. To, že jsem po druhé zapnul svoji vlčí přesnost a ukázal jsem těm lidem, jak jsem dobrý. No, uh, uvidíme, co budeme dělat venku, jako já jako vlk. Mám mnohem lepší schopnosti než oni. No, nic tak jdeme. Uh, čau, kapitáne, taky tak nenávidíš vlky. Jsi <hý> jo, já si musím pořídit nějakou novou zbraň. Možná by se pro ní mohlo zaběhnout aspoň. Víš, že střelné zbraně nejsou dovolený ve škole. Ale ně, ně, jsou, ně. jsou. A co máš rád třeba za zvíře? Já mám třeba rád kočky. Tak já jsem ovce, mám rád ovce samozřejmě a myju. Mě tebe ne. A, myu, jaký máš rád zvířátka ty? Já mám ráda bakterie a viry. A co? A co máš rád ty rily? Já, já mám rád delfíny. Vlka teďka trošku to běhá, nejdou na to vlka, který před tobou zdrhá pět koleček a na čas bude první, podle toho známky, chápete? Já budu první jako vždycky. Já budu druhý, protože oviska se je nejrychlejší, tak já jsem potom. Oveska se je hrozně dobrý. Počít, jak umíš tak rychle běhat? Já jsem ten nejlepší, protože já už trénuji od mala, já jsem ten nej Nejrychlejší běžec. To je na naší škole. Já on, on obdržel ty už ze všech tří, co měl. To chápu, ale pane učiteli přece člověk nedokáže dohnat vlkané, ani když je hodně dobře trénovaný. Tak vlci jsou mnohem rychlejší než ti lidi, co jsem tak slyšel. Já jsem to slyšel, já to nevím. Jo, to učitel malej. Vy vy? No sněh dovoluji na první den. Ne, ne, ne dobře. Kolik se běhá koleček? Pět jsem neslyšel. Pět, pět koleček. Uh, Fajn, tak odkud se začíná ten běh, tady třeba? Hezky zvenku jo, ne, ne, nesmíte dokrátit přes tu bílou čáru, tady do kola. Jo tak. A za mě, za mě, všichni za mě. Jasně já to chápu, já jim ukážu, já, jim ukážu. já jako vlk umím běhat mnohem rychleji než lidi, a nevím co si myslí, že jsou rychlejší než já, ukážu jim, jak vlci umí běhat rychle, žádná ovce se mnou nebude zahrávat tak, připravím své vlčí schopnosti rychlosti, předtím jsem využil přesnost a teď ještě rychlost, tak můžete to odsertovat pane učitelej. Dozadu, ty neboj začneme předu? vepředu. Tak já jdu na to, neho, nešej na ně, jo, na to se nebudu dívat. Ano, ano, můžeme jít na to. Tak, tři, dva, jedna, teď. Ha, ha, ha. Aha, vy nubove, dívejte si jak jsem rychlý. Jak jsou tak rychlý? Já jsem před tebou, to nevidíš? On podvádí, on podvádí. Jsou strašně rychlí, co? Nemluvte a běhejte. Pane učitele, vy to kontrolujete, že jo? Že nevíte, že nepodvádím. Ty, <laughs> karel ho zkrátil, tak to je kolečko navíc. Ne, <laughs> pane učitele. Já už mám první kolečko, ještě mi zbývají další čtyři. Tak a... dvě kolečko navíc. Tak to, že jsi rychlejší než já. Já ani tak jedu. Ještě jednou to zkrátí a končí, máš pětku. Já jsem první, já jsem první. Jo, máš pětku. To dobrý orel má pětku a už ten tři. Ná, co mě, to je předehnal. Ty si to zkracuješ, a nech toho. Hej ty kapitáne ve žlutým. Já jsem rychlejší než ty, vidíš? Já už nemůžu. Nestřílej, nebo se pro tebe dojdu. A... Nech toho, zavoď poctivě. Já jsem před ním, já už mám okolečku navíc. Ne, nemáš. Já už mám třetí kolo, Jakže jsi pomalejší než já, to se ti ještě nestalo, že by byl někdo rychlejší než ty, nebo co? Ty musíš podvádět nějak. A jak bych je jako podváděl, když si to neskracuju a ty předběhnu mi o dvě kolačka, haha. Ne, já jsem druhá, o kolačku. Oni já už se můžu. Pane učitel, to je moje finální kolo, že jo? Jo, jo, to dobře, já jsem máme nový rekord. Ha, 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 vidíš, nový rekord bude můj a ne tvůj. Na tě sejmu, jak to, že jsi rychlejší než já, ty musíš fakt podvádět, nevěřím ti. Já budu druhá. Tak a jsem v cíli! No tak to si počkej, tak se tak zmlá zmlátím. Ještě jednou kolo mi ho Tak tě zmlátím. E, proč bys mě jako mlátil za to, že jsem rychlejší než tě, já mám větší formu? No, za to tě tak zmlátím, že to budeš litovat, že jsi vůbec běžel rychle než já. E, cože? E, tady, tady ti něco vypadlo, fuj, vem si to k sobě. Bleh. Je špatně. A. Já jsem druhá, já jsem druhá, já! Já jsem druhá. No, já jsem byl druhá, že jo? Pane učiteli, vidíte, jak mi to šlo? Máme nový školní rekord. O jedno kolečko jsem předběhl toho žluťáka. Zaveďte sanitku. Ué. Ty nemluv, nemáš to zkracovat. No, máme nový školní rekord a nového reprezentanta školy. Gratuluju. Jo, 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 děkuju, to mi dělá velkou radost. Hihihi. No konečně do lepší stalo arugantní ovcu, že by mě štva. proč protože mě střílíš? Co děláš, nej našeho reprezentanta? Upsi, upsi, dupsi, já si vytáhnu svoji novou zbraň, hm... Jak jako novou zbraň, proč bys do mě stříl, já za to nemůžu, že jsem lepší a rychlejší člověk než ty. Ty podvádíš asi. Jak bych jako podváděl, jak bych podváděl, my lidi, někteří běhají rychle, někteří pomaleji ale já, jo, jsem normální rychle běhající člověk. A to ti nevěřím, ach jo, já, já jsem se dneska nesnažil nepodvádělo, dneska se je rychlejší než ty. Pes, tak já jsem se dneska akorát nesnažil, na co to vůbec bylo. A on má lepší čas než ty, ten tvoj nejlepší, víš? A, vy, vidíš? Proč je tady vše pozvracené? To mě špatně. Uh, no, no, je mu asi špatně, uh, tak budeme ještě nějak pokračovat v tělocviku, nebo tohle už je všechno. Oh, uh, tak tady jsme skončili od jako další hodinu. Máme boxování, tak se vidět, kdo se porve z vás nejlíp. Uh, to, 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 se můžeme konečně porat a můžeme si vyřídit to, jak jsi mě nadával. To si pe,že že se porvám. A, uh, uh, jako v tom rvaní bych měl mít taky výhodu, protože my vodci máme hroznou super sílu. Ale o tom ti hloupí lidi neví, protože oni neví, že jsem vlk. No nic, tak jdeme dovnitř. Jo. Já se nechci prát. Uh, to teda musíš, ale já vás všechny zbiju, uvidíte. Stejně jako jsem vás všechny předběhl, tak vás si všechny porazím. To určitě. No to uvidíš, já jsem nejsilnější. Dneska nezlob tady. Wow, tak tady to vypadá hodně hustě tohle boxovací ring. My budeme boxovat, pane učitele. Přesně, to nějaký bystrej, každý s každým a bude to na body a doma nejvíc vyhraje. Fajn, tak já bych chtěl jít první, můžu jít první. Co děláš? Já bych se mohl dívat, ne, jak prohraješ. Fajn, tak kdo chcete jít se mnou jako první, já vám ukážu, jak se to dělá. Já tě zmátím, já, já, já. Ten nechutný sport. Pane učitelé, můžu jít s ním jako první? Jo klidně, jsem mě Fajn, tak jo, tak můžeme jít na to. Tři, dva, jedna, teď, pojď! Pojď sem, pojď, bom, bom, a, bom. Jsi docela dobrý, ale já jsem nám lepší. Už se prohrál. O, já to fakt neprohraju, koukej, já, já ho zvlátím. O, ty se... O, je, víš co, já právě aktivuju svoji vlčí super sílu. Pojď teď je To se nemůže, to se nemůže v boxu. První napomenutí. To se v boxu nesmí. Aktivuju moji vlčí sílu. BOOOOM! Au, To bolí, to bolí. No jaká vlčí síla, prosím tě. Oh, to, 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 jsem si dělal srandu. <sík> no tak on je slabý, se nedivím, že prohrál. A ty jsi mě zabil, co to bylo? A jako on to panu to neukončil, a jsem ti dal tak silný kávečko, že z toho umřel. <sík> to nesmí, to nesmí. Bouchal, rele jedna nula, já, já mám pravidla, to je srando. Ještě, ještě, bum, bum. Ne, nevíš pryč, jedno kolo s každým. Tak, ach jo. Já jim ukážu, jak se to dělá. jsou moc namyšlení, myšlení. ukáže, že lidské škole vládnou. Kdo jste teď sem jako další? Teďka by dal Miu a pak šampionu ve skaz na konec. Jo. Ty jsi šampiony v tomhle, děláš si srandu. Já jsem ve všem nejlepší, prosím tě. Ty jsi mě možná porazil v bio, ale tady v tomhle. E, no, tak uvidíme, jo tak jdeš? No to ale já moc nechci. E, to teda musíš, panu, že se to. Opovaž si, jí na tě zastřelím. To bude sranda, až dostane. tři, dva, jedna, teď, pořádně, doň, doň. A, OK, uh, já jsem musel. <laughs> on ti zabil holku. Dobře, je slabá. Jako jo, já vím, že je slabá, my, já porazil jsem tě, ale promiň, já tu jenom že jsem musel. Hahaha. <laughs> Ale já jsem tě varoval. Já ubrečí, já ubrečí, to je vtipný. Víte, proč jsem mi porazil tak rychle? Protože jsem si představoval, že je to vlčice, takže jsem byl hodně naštvaný. Jo, a ještě těhotná vlčice. co, vy jste nějaký zlej, pane učiteli. To se budu představovat, já když se s ním budu já mlátit. Uh, proč jako nemáte tak rád vlky a těhotná vlčice, má v sobě vlčí děťátko. Já nemám rád holky a vlky, to je, to je nejvíc. To je dva v jednom těhotná vlčice. Uh, co? Uh, vy jste fakt zlý, nechápu co proti těm vlkům máte. Uh, uh, to tak pojď, tak pojď bojovat, klidně si představuj, že jsem vlk. Nechci se náhodou se radši dohýlovat předtím, než umřeš myslíš si, že umřu, já neumřu, to ty umřeš a opovaž se ze mě už dělat srandu, jo? Jestli tě porazím, tak už se ze mě nikdy nebudeš dělat srandu, ty nube. Už nikdy nebudeš dělat, že mistr, už nikdy nebudeš dělat, že mistr, od by co jsem tady já, tak jsem ti zatím ve všem porazil. Uuuu! Zatím jsme jeden sport. No, tak uvidíme, tak pojď na další. Jo, tady v tom letě já porazím rád. Když prohraješ tě, tak umíš celé záchody na škole. Klidně, klidně, všechny ty záchody u u umiju svým vlastním jazykem, protože jsem velká, mám velký. Jo, teda, teda nic. Souboj o šampiona škole může začít. Tři, dva, jedna, do sebe. Bam, pojď ty, nube. Ah, uh, uh, tě zabiju. Já teda spíš uh, káočku nube. Moc si to nejde? Jo, fakt mi to nejde. Hlavně, že jsem dostal tolik hitů najednou. Ah, uh, uh, uh. uh, Jako jo, za sebou už tři zápasy, teda dva, ale tenhle. Tak. Au, co to? Hud, <laughs> tak máme nového šampiona, tím se stává Bůh, No Hlavně dušek vidíš, jak jsem tě sundal, takže už jsem šampion jak vyhání tak v boxu. Ale ty jsi mu ubíral strašně málo a potom jsi načal ubírat 4 HPčka najednou. Ticho, poražení nemluví, on si dvojnásobný šampion naší školy. No tak vidíš, že jsem se rozjel a pak už jsem byl hodně dobrý, tak teď můžete jít proti sobě třeba ty rely a uh, žlutej bossy, nebo jak se jmenuješ. Co? Kapitán, protože je vždycky kapitán, opovaž se mi říct jménem, teda ani neznáš. Uh, dejte si spolu souboj. Tak pojď sem, bum! To mě zajímá, kdo z vás dvoje je lepší. Uh, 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 uh. O, oh můj bože, proč? Já jsem tak nervózní z toho hnusného prasete. Bam, bam. To. To mě zajímá, kdo bude mít druhý místo. To mě taky zajímá. Uh, Počkej, tohle je hodně napínavá bitva. On je větší než já, to je za to, to on cheatuje. A ty dáš strašně silný ráne. To mě nezajímá, dělejte pořádně, pořádný ráne. A on je punchuje úplně dozadu, já tě tak zničím. A tebe zničím. Ta žlutá ovce se dostane, může se vedle tebe, mi jo? Mm, klidně si sedni, není to moje židla. <laughs> on vypadl. On mě vyhodil, on mě vyhodil. Tak to bylo počítání, to bylo počítání. 3 z deseti, jsem počítal. Běžte zpátky, zpátky. Ale <laughs> divně vypadá, on, on, nemůže zpátky. Jeden, dva, tři, čtyři. Já střílím, Jak střílím, to 8, si myslel. O, oh, zabil oh. jsem ho, jo. To byla pistola. Nebyla. Nebyla. To je diskvalifikované, takže máme pořadí. Nebo ještě jsme dát tedyhle s Mijou. On ve je čtvrté, že podvádí. A ne, to kašlu, já jsem podváděl schválně, protože mi to nebaví, pozor. Pojď mi, já tě zmátím. Yeah. Je. co děláš, to není tvoje místo. Já tam nechci. A proč se ke mně chováte tak hnusně, jako já jsem ve všech sportech zatím nejlepší, jo? Takže ke mně chovejte hezky, tak ho si nezasloužím. Tak pojďme tak. je já tě Au, pomoc, pomoc. Co to bylo? On, on podváděl pane učitele. To ne, to je povolený. To se na vlky může. Já jsem nic neviděl, pa holka. <těk> Chudák my a jako ona se musí cítit úplně jako moje sestra vlčice, které všichni ubližovala. Možná bych se s ní měl kamarádit. Každopádně už jsem lepší než ty ve dvou sportech. Jsi ještě v něčem nejlepší? Ve všem jsem nejlepší, hlavně v basketu, ty nuben. Jsi nějaký menší. V basketu, tak tady je hřiště, tak můžeme si jít dát basket. Co máme dělat vůbec dál, pane učitele, Už končí tělocvik. Uh, teď hrát basketbal. A odejde šampion basketbalu. No, ty že tady pán ovce ve žlutém. Jo, ten odejde jak zpráskaný pes po dnešku. jo, tak jdem. To mě zajímá docela, no nic, tak jdeme. Tady je hřiště a já jako vlk mám schopnost, že dokážu strašně rychle běhat. A i skákat, takže já můžu vyskočit až ke koši. A dát tam ten koš a porazit ho. Jako oni si myslí, že jsou lepší než já, ale nejsou zatím v ničem lepší než já vlk. no, no nic, doufám, že potom už se ke mně bouchovat chovat hezka, že ve všem porazím, tak si mě budu aspoň trošku vážit. O, no nic, tak já už jdu, tak já už jdu na ten basket, dáme si 1v1, nebo budeme hrát na týmy. Asi 2 v 2 2 na 2, no. Tak já beru míč a jdem na to. O, vítejte na tom hřišti a dneska si hrajeme na týmy 2v2. O, kdo chcete být s kým? Budeme třeba mít dva spolu? My dva, rozhodně ne. Já jsem s kapitánem. A, do, dobře, tak jo, tak já budu, já budu s tebou, my jo. Hmm, se mnou nikdo nikdy být nechce. No já s tebou rád budu a uvidíš, že vyhráme. Ukážeme jim, jak se to hraje dobře. Já jsem ještě nikdy nevyhrála. A, to vůbec nevadí, protože já, já mám takový schopnosti, o kterých nikdo neví. <hý> takhle vysoko skáču skáčou vlci. Kam až skáčeš? Kam šel? Kam zmizel, co je? Já mám větší skoky, takhle jsem, protože jsem mistr. What? A, a, no nic, tak můžeme jít hrát. Pane učiteli, jdeme na to. Uh, hlavně s faulutemi, jo, prosím. Tam můžeme jít na to. Tři, dva, jedna, teď. To se pěžej s faulu, O, tak. Pomoc. Tak, vyskočím sem. Ha. A jdu koš, koš. Ua, Bam, je to tam. Není, není, mimo, mimo. Pane učitel, viděl jste to? Jo, to se počítá, to bylo, jo, 2 nula. Tva síť. No, o, ne, ne, no to bylo dovnitř, můžeme pokračovat. Co tam děláte? Pomoc, pomoc. <laughs> distrakce, distrakce a bum. Ne tam, bum. Oni nám dali koš nebo ne? Eee. jo. Jo, koš dva dva, tak dej míč. Nahraj, nahraj, nahraj. Ne, já teď mám první. Oni mají míč. Maxo sežer. Fajn, tak jdeme na to. Uh, my jo, já jdu do útoku, koukej. Uá, tak, vyskočím. co to uh, je? Jak uh, uh, uh. Já mnohem víc než oni. Wow. Ej, co, co? A jsem tam, no, oh, oh, Bože. Tak teď mi, teď mi běžím, běžím, běžím. Které dva. Ne, já tě zablokuju. Uh, sakra, ten mega vyrovnaný. Nuba. Tady, tady. Uh, dej mi míč. Teď vám ukážu, jak se to dělá vy, nubářci. Dej mi ten míč. Tak, Padej z té sítě. To je moje taktika, počkej, hádám, že nepůjdu tady. Upsi. Co dělá? On neunese ten míč? No já ho unesu, dej mi ho, mi ho nahraj. Tady máš nahrávku. <laughs> On neunese míč. To teda unesu. <tototivou> Útok! Tak, teď tě obehraju. Ty žlutá ovce, padej. Chytám. Já jsem ho sejmul, já jsem ho sejmul. Kde seš? Chytám, chytám. Jak ty tak vysoko? To nemůže, to nemůže se tam házet, to už je mimo. To! A víš, jak se to hraje, že jo? Tohle nebyl ani free pointer. Šestyry. Děkáš. Nemoj. O, on to přehodil, o, mám to, a teď dám další koš, teď jdeme vyhrát milo. teď jdeme vyhrát milo. koukej, o, a bám, jo! Ty máš vždycky jenom za jeden bod, ale o, to bylo hodně mimo, ty nube. No a pak tam trefil, takže 8, 4. Pojď mi 8, 4, 8, 4. Teď běžím, teď běžím. Já to vezmu. Jo, vem na, to, na, na. to, mi ho zaber, mi ho zaber. O oh, oh, můj bože, nemůžu vyhrát, nemůžu vyhrát, já, já, jsem v obraně. Ne, ona mi ho vzala, ona mi ho vzala. Ne. Já ho mám, já ho mám, já ho mám, já ho mám, já ho mám. Já ho behraju, já ho behraju. O oh, oh, můj oj. bože, oni jsou takový nubové. Dej mi míč, dej mi ten míč. Kam vyskočil? Za tři body, za tři body, za tři body, za tři body. Teď já dívej, a bum. Teď máme víč my! A, já to musím vzít. Tak co vám? Já tam vyskočím a teď už se musíme fakt rozjet. To bylo za dva veskas si 6-8, za tři to musí být před tou bílou čárou. Vidíš? Nup, bouchal. A au, nechte mě. No, pojď sem. Kolikže to je teď, pane učitele? 8, 6, a nemlaďte se, ten má ten mil. Hram do desíti. Znám tvoje jméno. A do kolika hrajem? Hrajeme do desíti, takže match point. O, oh, match point? Na, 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 on dá za dva body a je konec. Radím ti prohrát, jinak se ti něco stane. Au, wow, je to tam. Já znám tvoje jméno. Deset, šest, bouchala. A Asi použiju stejnou zbraň jako ta tvoji sestru. Cože? Co, co, to jsi měl asi s někým platež a... Uh... Co? On má sestru a je taky stejně hnusná jako on? Už ne. Za tři to muselo být pane učiteli, kdo teda vyhrál? No vyhrál jste vy dva, už jsem to říkal, kdyby poslouchal. Jo! A ten oveskaz byl nejlepší sportovec a teď je to klaun, chodící klaun, nube, nuba. A chodící klaun, ne, aha, jsi tak špatný. Nechtěla bych, aby mě vyhlásil pan učitel. Jo, to je mega špatný. Dostanete všichni. Uh, uh, hej, hej, počkej, nemusíš si z toho nic brát, mě se taky takhle smály. Jo, já vím, ale si na to i umřeš. Uh, počkej, uh, na co bych nějak umřít? Uh, ty jsi říkal, že znáš nějaký moje tajemství, o čem to mluvil? Já znám, a dokonce jsem mi někoho zabil, takovou malinkou vlčici, že. Uh, já ale žádnou vlčici neznám, malou, já jsem člověk, říkám to celou dobu, jo, já nevím, nevím, z mě podezříváš. No to teda nejsi, já jsem trénoval 10 let, to bys na ní 10 let není, není můžeš takhle rychle běhat, nemůžeš takhle vysoko skákat, to už je nemožné a nemůžeš ani takhle mířit. A, to se ti, m, ne, ne, já to jsem asi přirozený talent, jako fakt nevím čím to je, ale prostě jsem takhle dobrý, no, fakt. Ne, ne, ten damage byl taky zvláštní, na vás mi strašně málo a potom si bys tak vytáhl drápy a dal mi větší. Uh, ne, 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 já nevím, proč mě podezříváš to, že jsem vlk, ale já jsem normální člověk, když to říkám celou dobu. Uh, ne, říkám to celou dobu, já nesnáším vlky a už za chvilku budu muset jít stejně do další hodiny. Jo, a co ten chuma? ten jen právě nějak podezřelé. Uh, hej, hej, já už musím jít do hodiny, uvidíme se stejně v hodině, tak ahoj zatím. Tak jo, tak já donesu vlka a půjdeme ho společně zabít. Cože, ahoj, to doufám, že neudělá, jako, já mu nechci říkat, že jsem velká a něco co proti mně má, jsem mu jenom chtěl ukázat, že jsem lepší v tělocviku než on, doufám, že to velká doopravdy nepřinasa. Jo, 0 dvojka. to by měla být naše třída. Jej, čau, Rily, čau, Mio, kam si můžu sednout, třeba sem? To je ten trapák, sedni si dozadu. Ten, ten je mistr naší školy. Já si sednu třeba sem, tohle jsou docela dobrý místa, budu sedět tady. Ech, to je to je jedno. Teďka se učit o tom, co byste dělali, kdybyste udělali vlka. Proč máte vlka a jak byste si s ním poradili? O no, tady jste. No, ty, ty jsi přinesl dokonce i vlka o veskasy. <laughs> já jsem přinesl tematicky, ať vím, co by třeba udělal tady prasátko, kočka domácí nějaká. Kde jsou vzál, kde jsou vzál, kde jsou vzál, já chci taky. Já jsem ho ochočil, tak já ho dám tady, tak doufám, že se nepohne, jinak zhoří. Dívej se, já jsem se nalil i plišák a up Pst, oj. ty zapálíš školu! Hlavně ho nezabíjej, ten tady bude pravý kam má třeba střelit vlka, aby byl co nejrychleji a nejbolestivěji usmrcen. Přesně tak, já bych ho vystřelil, já bych mu první střel do noh, než se to náhodou zkusit. Pojď před to mají nám to odprezentovat a ukázat na něm. Tak jo, tak já to ukážu a Boucha bude střílet za mě, protože já bych nemohl vysvětlovat dvě věci najednou. tak jo. A ne, ne, jenom slepej má, já potřebuji jedna další učení tříd. Ne, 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 zastřete ho. Ne. To jsou slepé to je, to je drahý, to nemůžeme si dovolit. Nebo tady máš však další zbraň, je mnohem rychlejší a ta bude méně bolestivá. A to tady je já, vzhledem k tomu, že nejsem vlk a nesnáším vlky, tak si vezmu tu víc bolestivou, což je tady tahle a mám teda střelit toho. Výborně. A, a, co teda mám dělat, když uvidím vlka? Tak první střílej do noh, já ještě teda trošku. Tak, zapálím. On je živý, on je živý, neživý, já jsem řekl že ne. Jejda. Co? <laughs> on je živý? Mám do něj střelit už teď? Já zastřelím. A, a, a. Ne, nechte ho zastřelím! Ne, nech ho, nech ho! Stříle, on je tady po celém, on se snaží skovat! Vem v nás, víc, paní, a to nestříle! Ono zastřelil, poznámka, poznámka! O, výborně! Výborně, výborně, <laughs> krásně z toho, krásně z toho dostali pryč, jen se se na novýho. A, vy, vy, vidíš, zvládl jsem to! Já jsem si chtěl taky střelit! Zvláštní. No jo, vlci jsou drazí. Tak, takže já jsem dostal do, dobrou známku tady z tohle pane učitele. Jo, krásně jsme spolupracovali. A ten vlk fakt trpěl, teď oba dva za jedničku. O, teďka rily. Jo, já, ja, já, ja, já. Ja. Já jsem to napsal pěkně na papírek doma, protože to byl domácí úkol a já jsem si to napsal, mě radila s tím maminka a tatínek a já bych do vlka, já bych tam narval dynamit a potom bych odešel co nejdál a zapal to a, a vybuchlo by to a kolem byly tady kusy vlka, no. Jo, to jsme dělali s klukama za mladá, ale tam je problém v tom, že ta vlka musí nejdřív postřelit, projet jinak uteče a nestěnej zapalit dynamit, víš? Já jsem z toho svého ochočil. <coughs> Proč jsou všichni tak zlí na ty vlky? Co jim ti musí vlastně udělali, to není možný. <coughs> Ahoj, <coughs> já se užívám. Měl by sledovat, pojď do první lavice ty. Já půjdu vedle tebe, protože jsme kámoši. Tak si se tady blíž. Jo, klidně kámo, jsme, jsme kámoši, když sedíme spolu. Počkej, já musím být záporák z každého filmu, dívej se na mě. To je James Bond 007. To je pěkně trapný. tak co bys udělal velkově A co jsem dostal, pane učitele? No, tak to vydávám. byl to moc způsob, je za dva, jo? Jo, a teď mi já. Já tam ne. Si. Dělej, dělej, jenom Proč tam jako nechceš jít, mi No, já bych, já bych vlka vzala a zavřela pro laboratorní účely. A dám mu nějaké bez tak stříkačky s nějakým jedem, že jo? Ne, no, já bych ho na něm testovala třeba přípravky pro lidi. No, tak to je dobrá. dobré. Ale nesmím by umřít, protože já nechci lovit tolik vlku, to je hrozně náročný. Mm, to je pravda, no. No to je pravda. A zároveň on by trpěl nejvíc. No to právě by nesměl trpět, jinak by ty léky fungovaly špatně, protože když je zvíře ve stresu, to může reagovat jinak než normálně. Takže by si za první ochočila, OK. Uh, co to mě povídá za vědecký keci, o můj bože, pane to co děláte? No, mě to nezajímá, je to holka, jo, dvojka. To je docela dobrá známka. Každopádně, viděli jste, jak jsem to vlka sejmu? Znamená to, že jste se mnou kámoši? Jo, já jsem se asi spletl s mojím typem. Takže jsme kámoši, jak se jmenuješ pravým jménem? Mmm, a boss. Dobře, bossy, moc rád tě poznávám a to taky jsme kamarádi už. Jo, jo, jsme nejlepší kámoši, ty jsi to zabil, to to jsem nečekal. já byl to trestný fakt. Takže já mám právě tři kamarády. Já mám v kamě třídě tři kamarády, to je super. Co nějak moc ráduješ, ne? E, e, já se jenom potřebuji skočit na záchod. Já hned přijdu, pane učitele, jo? Jo, klidně na záchod běžíš, máme hlavní věc probranou. No, ty to je úplně super, že mám takhle kamarády, ale kde jsou s záchodem? Mně se chce na záchod, ale nechce se mi úplně jít čůrat, mně se chce něco jiného. Kde jsou klučičí záchody? Jako já se v téhle škole vůbec nevyznám, jo, tady jsou. No, jako já teď mám tři kamarády, abych jim nejradši řekl, že jsem opravdy vlk a ukázal jim své ouška, už je schovávám několik hodin a cítím se fakt špatně. Takhle Takhle to prostě tak tisíckrát lepší, a když to jsou už moji kamarádi, tak by mě možná mohli přijmout jako vlka, nemuseli by mě chtít zabít, ne? I když radši si ty ouška budou muset zase schovat, protože je to fakt na nic. Proč ty vlky tak nesnáší, když vidí, že jsem úplně v pohodě a dokážu se s nimi kamarádit? Proč tohle dělají? <laughs> Já to nechápu. No nic, dám si zase pryč a půjdu. Oh. A ah, ty máš uši. A, a, to, co děláš na záchodě, tady nemáš to dělat? Já jsem tě sledoval, ty máš uši, takže jsi stoprocentně vlk. Uh, jaký uši, o čem to, o čem to, oh, sakra, jsem si zapomněl schovat, o čem to mluvíš, protože já se jdu jenom rychle vykadit, tak? Tam jdeš otevři ty dveře? Oh, tak, teď už je nemám, uh, o čem to mluvíš, jaký uši, to se ti něco zdálo. To se mi nezdálo, ty jsi zeskoval. Uh, ne, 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 já, já, fakt nemám uši, já nejsem vlk, jak jsem říkal, nemám rád vlky a jsem mňau, mňau, kočka, nemám rád vlky. No jasně, to ti nevěřím, za učitelem. Uh, ne, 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 fakt, zeptej se mě na cokoliv, já nejsem vlk, kolikrát ti to mám říkat. No nevím, je zvláštní, že zabal toho vlka, ale v pořád se mi to nezdá. A, fakt nejsem velký kanechou, proč mě z toho podezříváš a ty uši se ti zdály, protože vidíš hůř než já a máš špatnější mušku. A co ten čumák, proč to vypadá fakt reálný čumák vlka? A, já se dlouho neholil, jo, si nechávám v mé první vousy. Tak to se nestane. A vypadá to docela dobře, ne? Ne, vypadáš hnusně. A pojď se ještě na to oblečení. Proč bys ho měl normálně? Ty nejsi chudý, ty jsi akorát vlk, to bys měl jako... To oblečení mají roztrané i vlci totiž. A, jako jo, a já vím, že to tak vlci nosí, ale já to mám roztrané proto, abych mohl jít jako třeba do vlčího tábora a zapálit to tam a oni to nepoznají, chápeš, abych jim mohl škodit, ch ch chápeš? Už mi věří, že nejsem vlk. To by mohl i já ve svém obleku. Jo, ale to by, by poznali. Takhle to stínu zapálit rychleji. Fakt. Věř mi. No to teda nevím, mluvíš samé si podle mě. Ale proč máš boty? Boty nemám, protože. Um, já chodím bez bot zdravější. No, proto to tak tady ty smrdí, nevím. Vě věříš mi, že nejsem vlk, že jo? No zrovna moc neuvidíme. Jak jako uvidíme? Prosím, prosím, věř mi, já fakt nejsem vlk, věř tomu. No ja. ale asi se první proberu tohle s panem učitelem. A, co, co? Ne, ty mu neříkej, že jsem vlk, Já vlk, nejsem! Ha, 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 hej, stůj! A, ty nevíš ani kde Tady je naše třída, já si myslím, že akorát nalákat naše třída, kde je naše třída, není tady. Naše třída je tady, ty hlupáku. Co, už tady? Oh, tak, já zavřu dveře a budu dělat jakoby nic. <hý> tak, sednu si sem. To je dobře, že se neutekl nikam, protože tady už končíš. Pane učlené, co jsem přišel, máme tady vlka ve třídě dokonce. On se i postavil tady před náma. Jo, on to si přišel, prosím tě. Pojďte se na něho, to je snad jasné, ne? No, ne, já tam nevidím toho vlka. Proč by to měl být vlk? On si schoval už měl předtím a to roztrhané oblečení a nemá boty a ten čumák. No, on mě za to, že je chudej. Ale, ale to, to není kvůli tomu, tak ale jak mu mít uši, jako, proč by měl uši? A, já, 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 nemám uši, pane učitel, vidíte, já, ne, nemám, vy nevidíte, koukněte se. On má schované. Koukněte se na moji hlavu, já tady žádný uši nemám, vidíte? No, žádný uši nevidím, takže, proč si vymýšlíš? Já si nevymýšlím, ale já jsem ho viděl s těma má na záchodě, já jsem ho pronásledoval. A, a to oblečení mám roztrhaný, protože moje rodiče oni nemají skoro peníze na jídlo, takže nosím oblečení ty říkáš samé blbosti. Ne, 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 já nosím oblečení po mým pradědovi, pra, pra jo, je hrozně starý a roztrhaný a no, proto mám tak starý oblečení. A na boty nemáme peníze, ty mi rozkousali myši. U, to je dojemný a i tak se je lepší studen, než ta jeho veska, co má zlatou korunu. <laughs> já na vás kašlu, já na to přijdu, já tě já zjistím, jak tě odhalit. Pane učiteli, podle mě, on říká, že jsem velký jenom proto, protože závidí, že jsem ho porazil ve všech sportovních disciplínách. Ne, kvůli tomu to není, já na vás fakt kašlu, vy jste úplně mimo. A jsem teď hvězda třídy já. Na, na, na. Já si taky myslím, pro pravdu se člověk neví zlobí a fakt jsi hvězda naší třídy. Jo, já jsem hvězda naší třídy, že jo? Mm, třeba. Já nevím, já moc tomu nevěřím. Fakt jsi hvězda? On to všechno vyhrá, tak asi bude. No, asi jo, jo, jsi hvězda. No, nechápu jenom, proč Oveska s mě jako hvězdu nebere, no to je jedno. A, skončila už tahle hodina, pane učitele. Jo, už jako nemůže to odejít. No, super, tak já už půjdu. A, jako budu si dávat trošku bacha na toho Oveska, se vypál hodně naštvaně. A teď si můžu v klidu užít volnou hodinu. A, proč je tady tenhle Oveska zase? Co jim tam vykládá, nějaký keci? Já vám říkám, on je vlok, já jsem viděl na záchodě s ušima a nemůže být tak dobrý. Ach, proč nás ještě nesežral? Co to dělá? Mě o tom říkala mamka. Že malý a snaží se normálně zapojit za náma, chápete to? A jak ty už schovává? To snad není možný, ne? To musí bolet. To nevím. To nejde tak říznou, to by ho bolelo. Jo. Ne, on nemá, on je má reálně. De. Fakt, fakt je má. A to oblečení nemá boty, on má čumák, to není nějaká modřina. Počkej, tuhle zbraň jsem si na ty největší jako největší okamžiky. A, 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 oh. No, tak to tě bez tak ukáže, že to budeš chtít zabít. Kde jsi to sebral? Já musím zabít. Co, co co tady děláte v klidu? Co co jim vyprávíš? Ty jsi vlk, počem! Znižte ho. Ne, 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 ne v klidu, v klidu. Já vám to všechno vysvětlím. Já vám to všechno klidně vysvětlím, já nejsem vlk. Fakt ne. Proč, že seš? Protože víte, jaká je pravda, jo. On nosí tu korunu, protože pod tou korunou skrývá vlčí ouška a on je sám vlk. Říkám pravdu. Co to mele? Cože? Cože? On je sám vlk, jo, jo, on je sám vlk a vymýšlí si, že jsem vlk já, jenomže, protože nemůže snést, že člověk ho porazil ve všem, i přestože že je vlk a má mnohem větší sílu. Takže ty vlku, sundej si korunu a ukaž svoje ouška. Tak proto se chováš tak divně dneska. Hlavně je takový on vypadá jak vlk. Vy jste úplně mimo, vy jste úplně mimo. Já na vás kašlu, schovej tu zbraň radši. Já tě zabiju, mám zabít? Nevím, jak s ním můžete souhlasit. Jo, měl bys, měl bys. To, toto ne, radši, No, ho nezabíje, jo, tu zbraň schovej. A on je vlk. Jako jo, ale já bych ho nezabíjel ani i když je to vlk, jako je to náš spolužák. Tebe zničím, tebe zničím totálně. Jak mě jako zničíš, já se tě nebojím, já vím, že jsi vlk, ale já se vlku nebojím. Jo, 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 říkáš samé blbosti, já na vás nemám nervy, vy jste strašní. No tak běž ty vlku, běž si někam do lesa, vít a uh, vytáhni si své ouška a běž si... Co to meleš, ukaž ty uši. Uh, hej, oh. hej, schov tu zbraň, uh, schovej tu zbraň, co to děláš? No střílení zakázáno ve škole, takže to ne. Ukaž ty uši, ty taky ticho, ať ukáže ty uši. Uh, ale já žádný uši nemám, já nemám. Máš. hej, uh, hej, hej, běž tou zbraní pryč, já žádný uši nemám. Máš, já to vím, ukaž je všech, aby to viděli všichni. Nemá uši. Jo, jo, já žádný uši nemám a už toho nech, jo? Zabil jsem tvoji sestru a zabiju i tebe. <př> Hádám, <Graph disagionatec> <příle> oh, že nejsi vlk. <příle> Co to <tady> je? <děje? příle> to je? on, to je on, to dělá on. Ne ne, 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 to to, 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 to nedělám ne já, já, já fakt nejsem vlk. To byl overskaz. Ne, to byl on, slyšeli jste to už neříkej nic o mojí segře. Oh, on se přiznal. Co? Tyka se reálně přiznal, ale my jsme zmátili a já jsem jí zastřelil potom. Ne, to ta, co jsme zmátili, cože, ty jsi vrok. Přesně tohle zbraň a zabiju tebe s ní. Co to je? Au, se ke mně, o můj bože. Vau, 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 já tě zabiju. Oh, mimo, pozor! Mio zpátky, zpátky, zpátky. Wow, vau! Tam jde, wow. ať mě nechá být! Já o ničem nevím. Uh, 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 pojď sem! Tak jsem vlk, já se tě nebojím! Vau, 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 můj bože! Vau! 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 Au! Vau! A, za to! Pane učiteli, Pane učiteli, pane učitele, učitele Mio, voli pane učitele! 我忘记了。 S Sakra, oni, oni viděli mé uši? Takhle daleko jsme vůbec nemuseli zajít! Tak ve tobě ale. Ne, to ty jsi na mě mířil zbraň! <tým> Tohle mě fakt naštvalo. Každopádně ani teď učitel nezjistí, že jsem vlk, protože si je rychle schovám. <tým> a co pak to tady máme? A my a Arille mi přišly něco nahlásit. A to vůbec nevím, o čem mluvíte, pane učitele. Ovezkaz on spadnul a zakopnul. No, vypadá tak divně. Ne, on je vlak, musíte mi věřit, on je pokousal, musíte mi věřit. Já se sám, ne? Ne, já ne, on. No, proč je kousl, ty se nemůžeš chovat. Já jsem ho kousl. Protože vlk. Ne, já, já, jsem ho kousl, protože on mě mlátil, tak jsem ho kousl svýma normálníma lidskýma zubama. No, ach jo, proč má to problém jenom já? Povrva po škole jdem. O, oba, pan učiteli. Co? Zabijte ho. Nemluv, chceš ke školení doktorce nebo rovnou sedět po škole? Já půjdu asi domů. Ne, po škole bude nebo doktorce. <tějí> P pane učiteli, ale já jsem tady první den ve škole, proč musím být po škole první den? Protože jsem ho napadl. Oh, fajn, tak jdeme. V za tohle můžeš ty kvůli, jsme po škole. Nepřibližuj se ke mně. To zbraň dolů. Jako je super, že jsem přežil svůj první den ve škole jako vlk. Jo, nikdo mě nezabil, ale hned první den musím být po škole, to je úplně na nic. Och jo, děcko, proč to děláte? To jsme všichni klid, my tak tady budeme sedět tři hodiny. A, tři hodiny a budete tady s náma, abych tady nechtěl být sám s oveskasem. No jako, měl bych tady být s váma, ale nebudu. <sík> Znáte to. A proč teď s náma nebudete? Já mám, já mám business, to, to, to vy nevíte, malý děcka. Tože, ale vy jako půjdete pryč, nechoďte nikam, pa, pane učiteli, prosím. Proč, když to je úplně v pohodě, oveska mi dal zbraně. Ne, prosím, ale on mě kouše, on mě kouše. Oveska jsi mi dal zbraně. Nebo pokud by to byl teda vlk, jak říkáš, tak já ho na tvoji poctu zastřelem, jo? Tak to je dobře. A já ale nejsem vlk, pane učitel. tak následáno uvidíme se zítra. Pokud u Veska bude, tak už se neuvidíme zítra. dobře, nasledanou. Hele, měli bychom se přestat hádat, jo, chodíme spolu do třídy, já tě nechci pokousat. To je dobře, protože já mám pořád zbraň. Cože? Jako to není normální, ale já jsem ti nechtěl ublížit. Já fakt nejsem vlog, já ty už nemám. Já vím, že jsi vlog, já se s tebou usmířovat nebudu. Po, počkej, fajn, tak jo, já ti nebudu lhát. Fakt? O můj bože, já jsem to věděl. No dobře, dobře, tak já ti nechci lhát, jsem vlk, ale co proti vlku máš? Vidíš, že nejsem tak zle, jak si myslíš. Jako do té doby, než, než mě začal nějak ubližovat, tak jsem ti nic špatného neudělal. Jako proč, proč tak nesnášíš vlky? Oni nic špatného nedělají. Já jsem tě neubližoval, ty jsi mě jen tak pokousal. N ty jsi do mě střílel. A to s tím do všech, to by ale neměl být, jako víš, bys byl normální člověk, tak ním nic neuděláš. To chápu, no ale co jsem teda udělal špatného? Co proti vlku máš? Řekni mi, co ti voci udělali, že tak nesnáš. Jsi rychlejší než já, protože jsi vlk a podobně. kdybys byl člověk, tak nejsi. Fajn, tak to se omlouvám, že jsem využil to, že jsem vlk, abych vyhrál. A příště, až bude tělocvi, tak nechám vyhrát tebe. No, do konce života. Kl klidně, přijímám hlavně vlci v přírodě útočí na ovce. A to já vím, že dělají, ale to jsou jenom hloupí vlci, který nemají školu. Proč lidi jim neumožní do školy, chápeš? Mě taky skoro nechcete nechat chodit do školy, aby pak hloupý vlk, jako ti hloupí vlkové, co útočí na ovce, ale abych ovci nikdy nesnědlo. To bez bez tak taky snědlo ovci. Ne, ne, nesnědl bych ovci, fakt mě nechutná ovčí, má se mám radši hovězí. No, tak bys snědl zkrávu to skoro to samé. Ty taky škrávu, ty nechodíš do mekáče? Jo, ale já jsem člověk. Jako jo, ale tak chápeš, proč bych nemohl jíst krávu, já když ty to děláš taky. No. A ještě k tomu se jenom vlci hrajou na to, že jsou chytří a oni přitom vůbec nejsou. A, když já, jo, mám lepší známky než ty, dokonce i z té hodiny, kde jsme se učili ubližovat vlkům, tak jsem byl lepší než ty. No protože to byl poprvé, a kdybys věděl, že je vlk, kdyby věděl ten učitel, že jsi vlk, tak tě zničí. No, ten učitel mě má nemá náhodou rád, jo. Říkal, že jsem jeho nejoblíbenější student. Protože byl tady poprvé na té škole. A, když jsem byl dobrý v takových těch atletických věcech a kvůli tomu se mě oblíbil. Protože se volk o, o můj bože, ty jsi fakt zlej, jako já se snažím být jenom kamarád a najít si kamarády na škole, mě nechtí jdu pryč oknem, čau. To je jenom dobře, já ti oklidně jde ostřelím celé. Díky, že jim pomáháš kamaráde. Výborně, ahoj, já budeš mít ještě další bez tak po škole. O, o můj bože, já jdu domů říct rodičům, že nevím, jestli na téhle škole vydržím, protože ke mně se chovají všichni hrozně. Proč se ke mně chovají moji spolužáci takhle, já jsem s tím obecka jsem chtěl být kamarád a on jenom kvůli tomu, že jsem vlka mám ouškami nadává. <laughs> jako musím jít domů takhle brzo. Co na to řeknou rodiče, že prostě nedokážu chodit do normální školy a nebo mít žádnou školu jako oni? Mami, tati, tak už jsem doma. Ty se doma tak brzo, já už jsem si nový gauč. Je, ty jsi vrátil živý a zdravý. Vrátil, jenomže do té školy asi chodit nebudu. Víte, víte, co se mi stalo? Jeden můj spolužák zjistil, že jsem vlk, kvůli tomu jsem byl po škole a pořád mi nadává, že jsem vlk. Ta škola si prostě není pro mě, do školy chodit nemůžu, jenom protože jsem vlk. Oni zjistí, že jsem vlk, tak to už tam nikdy v životě nesmí žít. No, já vím, jako jenom moji spolužáci, oni to řeknou bez tak učitelům, ale já jsem byl prostě ve všem nejlepší. V boxu jsem byl nejlepší. V běhání, v basketu, ve všem. I v hodinách jsem měl samý jedničky, ale potom jenom kvůli tomu, že jsem vlk, to nevyšlo. No jo, v roce a lidi nemůžu být spolu. No to je na nic, tak já si půjdu na chvilku ale no. se tady do konce života známe nejlepší věc, co se tím mohla stát. Jo, koupím počítač. No dobře, to bude super mít počítač, ale ti voci byly, byly prostě, jako v je super, ale tam jsem měl aspoň nějaký kamarády. Hej, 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 vstáve, před jeskyní jsou nějací lidi a oni s tebou chcou mluvit. No, co, tak já se tam jdu podívat, ale já ty lidi už fakt nemusím. Davy na své pozor. Když to nemůžu zastřelit, stačí říct? No, jasně, to mě zajímá, kdo to jako bude. Co, co tady děláte vy? Co tady jako chcete? Nazdar. No, my se mluvit. Jo, my jsme to přenali. My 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 se chceme mluvit za to všechno, co jsme udělali. A, no, ale vy jste říkal, že se mnou nechcete kamarádi, jenom proč jsem vlok. Mm. To jsem neřekla. No, my jsme to tak nemysleli, my, my, my litujeme to, co jsme udělali. Že jo, že jo, Já, já ne, ale jestli se budou s tebou kamarádit oni, tak budu muset i já, takže jsem tu taky. Počkat, tak dají všichni lidi like na to, aby jsme se usmířili lidi a voci mezi sebou a byli jsme kamarádi? Yeah. Já. A jo. Asi jo. Ta, takže jdeme spolu hrát basket? No to teda zrovna nevím. Jo, půjdem. Mě bych spolu šla počítat příklady do matematiky. Jo, to půjdeme počítat příklady. No, fajn, uvidíš, že mi dejí počítání příkladů, kamaráde o Tu už mě používáš moje jméno, bouchale, OK. O, jo, takže my už jsme kamarádi, já jsem tak rád, že nenávist mezi vlkama a lidma skončila. Nekupujte na bouchášte teďka CZ.